Nejsem hrdina, kterého lidi chtějí. Nejsem ani hrdina, kterého si lidi zaslouží. Ale jsem hrdina, kterého lidi mají. Já jsem Špindírman. Tak tohle neskončí. Antonín Urbánek jako Špindírman. Civilizovaní občané hraje Vincent Kouba. Záporáci hraje nikdo. Proč nemáme herce? Špindírman. První díl, první série. Kdo mě tu zase volá? Musím jít zachránit. Jdu se zachraňovat. Musím jít zachraňovat. Já nemám pavučiny. Asi jsem si něco zlomil. Ale ne. Zase jsem tě nechytal, byl to jenom hologram. Zase tě mám. Ty mě nevidíš? Ne. Já vím. Já jsem totiž neviditelný. Aha, tak to všechno Můžu vysvětluje. tě překvapit z jakýhokoliv postoje. Kde jsem? Kdo mě to svázal?